den, vážení televizní diváci. Máme v rozhovoru Britských listů opět Petra Pitharta, vzácného hosta, a chceme pokračovat v jeho vzpomínkách na pražské jaro roku 68 a co bylo dál. Vy jste, pane Pitharte, v předchozím rozhovoru říkal, že se hlavně prostě mluvilo a byla spousta nadějí, ale k ničemu konkrétnímu to nevedlo. Skutečně nevidíte během toho pražského jara těch 9 měsíců žádný pokrok v ničem? No tak vznikla spousta nových časopisů, nových scén. V kulturní sféře to byl obrovský pokrok, nebo skok. Ono už to šlo z těch 60. let. Ekonomové začali opatrně mluvit o nějaké symbioze trhu a plánování. Víte, ale na mém začátku 68. A mluvíme o 5. lednu. Ano. A je kdy poledne, byl a je jmenován poledne, Dubček. Ano. A já slyším z rádia, sesadili Dubčeka. Novotného. Sesadili Novotného, zvolen Dubček, a já teda matně si uvědomuji, že to je nějaký slovenský komunista. Asi to bude číslo jedna, a volám zmíněnému v našem minulém seriálu Zdeňku Mlynářovi, znalec, i když nebyl ještě tenkrát in, ale pohyboval se v blízkosti. Já říkám: Zdeňku, tady slyším, že zvolili toho Dubčeka. To je dobře nebo špatně? A Mlynář říká: no to záleží jak pro koho. Ty znáš moji ruštinu. Já jsem studoval, že jo, 5 let v Moskvě na Lomonosově univerzitě. Já se vždycky uživím. V nejhorším jako překladatel vrchního velitele okupačních vojsk v zemi. Aha, takže už to věděl 5. ledna. Nevím, jo? Jak to bude s tebou, znám tvoji ruštinu. Tak aha, si představte, to byl světový rekord. To teda je dobrý. 20 minut po volbě Dubčeka a on už předjímá okupaci. To byl celý Mlynář. Velmi inteligentní, často cynický, jeho humor byl velmi drsný. To byl začátek a já jsem byl taky u toho konce. A ten konec je 21. srpen 1969. Já beru ženu, říkám, no nevím, nikdo nic neříká, nechystá, no ale přece nemůžeme zůstat doma. Jdeme až na Václavák, jdeme, postupujeme, před náma je prázdno, kůň. Říkám, to není možný, snad dojdeme až k tomu koni. A najednou z obou stran, z Mezibranské i od nádraží, prostě slyším řev něčeho hroznýho, nějaký monstra. Říkám si, to jsou oni Rusové, teď na nás vlítnou. Ale tak v roce 68, ne 69? 69. 9, OK. Aha, 60, aha, to byla dobře. Manifestace, co jsme měli dělat, bylo 21. srpna. Jasně, jasně. Tak jsme vyšli do ulic. Ale ten můj šok byl v tom, že to nebyli Ruský, aha, že to byli Český. A Dubček to podepsal. To bylo ještě horší, než to, že na nás vlítli. To jsem si nedovedl představit, že za tak krátkou dobu už oni dokáží se tak přetočit. No a druhý den Dubček podepsal ten takzvaný pendrekový zákon proti nám, doslova proti těm, kteří včera volali Dubček. Dubček už neměli co volat. Všechno bylo pryč, ale tak on byl pořád symbol. A on podepíše zákon, podle kterého by to bylo stané právo. I když oni to tak nepojmenovali, tam byly tresty v trestním zákoníku. Vyhazov ze školy, vyhazov z práce, samosoudce, prodloužení vazby na několik týdnů. A to udělal proti nám, kteří jsme volali jeho jméno. Takže pro mě je to opravdu ostře ohraničené. Začátek i konec spojen s Dubčekem a nakonec se strašlivým zklamáním. On vlastně spouští tu normalizaci tím, že říká: hele, my to balíme, vzdáváme to bez boje, jděte taky domů, vybodněte se na to, konec. Byl jsem v prosinci na slavistické konferenci v Bostonu a vystoupil tam Igor Lukeš, profesor známý historik, a ostře zaútočil na český národ. Hovořil o tom a měl příklady od Mnichova až do současnosti, že Češi se vždycky šíleně natchnou, ale trvá to přesně 3 minuty. Začal s tou mobilizací. Nevymyslel nic nového.
To je zapomenutý, ale docela zajímavý sociolog Emanuel Chalupný, ano, znám který ho. Píše ve 20. Ano, letech no. takovou charakterologii českého národa a říká, základní rys, základní charakteristika českého národa je anticipace, předjímání, nadšení, už se vidíme v cíli, jsme úžasně odhodláni, máme pocit, že celý svět na nás hledí a za chvilku prostě se na to vybodneme a vykašleme se na to. Jakoby skvělý nápady, skvělé dispozice, ale výdrž. Výdrž prostě chybí. A to bylo to, co já nemůžu odpustit Dubčekovi a jeho druhům. Samozřejmě porážka byla jasná, ale ten způsob té porážky, to záleželo na nás a na nich. Oni mohli bojovat, oni mohli trvat na tom, tady neustoupíme. Neustoupíš, tak půjdeš do háje. Kde to tak je, půjde do háje. Myslím si, že v Mlynářových pamětech no jasně. Hovoří, tam cituje Černíka, což byl ministerský předseda, který mu řekl, prosral jsem pozici i čest. I když omlouvám se za vulgaritu. Ano. Můžete říct, pane Pinharte, jak je možné, že ti lidi byli tak ochotní, i ti reformátoři, potom byli tak ochotní kolaborovat? Tak ono nemuselo jít rovnou o kolaboraci. Tak. Černí, prosil jsem pozici a čest. Ale oni mohli udělat minimálně, když už ne to, co František Kriegel, tak mohli udělat to, co udělal zase již zmíněný Zdeněk Mlynář. V jednu chvíli vstát a říct, hele, přátelé, soudruzi, pánové, dámy, tohle to už beze mě. Odcházím, beru kabát, můžu trochu prasknout dveřma. Je to gesto, nic moc to není. To mohli udělat všichni a tu čest si zachovat. A oni pořád ustupovali, ustupovali, jako když jdete po schodech. Drželi se toho talíře. A já nevím, na co čekali, teď mohli vědět, že na konci bude nějaká bídná kancelář. Dubček byl... Tím lesnickým úředníkem. Lesnickým úředníkem. To nás čekalo všechny. Tak proč prostě na té cestě do té kanceláře neudělal nějaké gesto, které by všichni slyšeli a řekli bychom si, no, bojoval, ale bylo to jasně prohraný, ale zachoval se prostě. Ale já se ještě vrátím k tomu vašemu citátu, něco rozbijeme, ještě nevíme co, ale vyhrožujeme už teď. Nemyslíte si, že se možná to mělo dělat přece jenom během toho pražského jara trošku strategičtěji? To nešlo. No já vím. No. To nešlo, ta veřejnost prostě byla tak nadržená. Víte, jak to všechno, když to potom prasklo no. a cenzura přestala pracovat, teprve za 3 měsíce byla zrušena. Ano. To není tak, že KSČ zrušila cenzuru, když ji zrušila. Ale oni, televize a rádio, to přestalo respektovat. Přestalo. Potom skandálu s tím generálem Šejnou. Prostě oni to ty desky zaklapli a skončili. To byl takový tlak, ta minulost, ta nepřiznaná, ty zločiny minulosti, to chtělo ven, to muselo vyhřeznout, to se prostě nedalo zadržet. A ten Dubček, co mohl dělat? No tak ten Brežněv mu, pak už mu volal v noci, Sašo, neblázni, my budeme muset udělat opatření. A Saša měl říct, tak udělejte opatření. Jako kdyby chtěl říct, já to ale zarazit nemůžu. A to byla neřešitelná situace. To vůbec... No on od května se pokusil, Dubček to trošku nějak umírnil. Byla jedna situace, kterou taky tady málo kdo zpozoroval. Generál Prchlík byl velitelem, šéfem, tuším, 7. nebo 8. oddělení administrativního. A tam patřila taky armáda, bezpečnost. A on si na nějakém zasedání velení Varšavské smlouvy pustil hubu na špacír a řekl, že bychom rádi teda měli nějaké rovnoměrnější zastoupení v těch vedoucích orgánech a že taky my začneme pracovat na své obranné strategii. A tenkrát prostě přes noc v podstatě
ho na pokyn z Moskvy sundali, byl červenec. Mm-hmm. To bylo první vlastně odvolání. Mm-hmm. A lidi byli, už taky jeli na dovolený a už prostě vůbec si toho nikdo nevšiml. Mm-hmm. To bylo poprvé, kdy vysloveně teda ustoupili. Mm-hmm. A bylo v tom lze předjímat, jak se budou chovat, až bude úplně zle. A kdy začalo být zle? Přeskočíme ten podzim, kdy ten národ byl ještě více mě sjednocen, kdy se nesmělo sice říkat, že je to okupace, ale ještě si pamatuju televize o Vánocích 68 a na Novém roce a potom bylo teda Palach. Ale kdy to začalo být opravdu zle? Já jsem zažil se studenty velkou stávku všech vysokoškoláků. Na podzim, my jsme to zažili na střední škole. No. Sit-in, to mm-hmm. jsme použili ty metody západních studentů a bylo to za Smarkovského, protože se vědělo, mm-hmm. že ho chtějí sundat z šéfa parlamentu mm-hmm. a s těmi studenty byli dohodnuti odboráři, největší odborový svaz kovodělníků, mm-hmm. to byla síla. Mm-hmm. Dohromady to bylo něco úžasného. Mm-hmm. No a co Smrkovský vzkázal, mě to velmi potěšilo, ta vaše podpora, ale já prostě budu respektovat rozhodnutí našich orgánů. To byla strašná sprcha na ty studenty. Mm. Mimo jiné v tom filmu Dobrém, Jan Palach, já si myslím, že on v tu chvíli se prostě rozhoduje pro to, co udělá na té fakultě v noci, tady kousek od nás na filozofické fakultě. Protože vy nabídnete někomu takovou podporu, vlastně oběť, vy riskujete a on vám řekne, vykašlete se na to, já to balím. To je začátek normalizace a to tež pak udělá Dubček, skloní hlavu prostě a odejde vlevo. No co to je? Žádné gesto. Kdyby si vzal slovo, když ho Husák střídal, kdyby si vzal mikrofon a řekl několik vět a věděl, že se nad ním zavře voda. Ale poslyšte, nebyl by ani zastřelen, ani uvězněn. O to je to horší, že je prostě nečekali takovéhle hrdelní tresty. Oni si to mohli dovolit. Neudělali to. Hmm. Proč? Tohle to nemůžu nikdy prostě odpustit. A já jsem od dávno prostě kritik Dubčeku za ten způsob porážky. Ne za to, že se prohrálo. Prohráli jsme všichni. A nedalo se to odvrátit. Ale ten způsob jsme volili my. Takže pak následovala ta normalizace. Co to pro vás znamenalo? Pro mě, já jsem nebyl nikdy v situaci, kdy jsem musel být statečný. Já jsem to měl napsáno už teda v knize osudu Literární noviny Mlynářů. Mně se nikdo nic neptal. Byl jsem jeden z prvních, kteří museli opustit fakultu. Mm-hmm. Vůbec nic, žádné rozhodování. Prostě šel jsem dělat čerpače do podniku vodních zdrojů. Jak jste tam byl dlouho? Tam jsem byl asi 3 roky a mně se tam hrozně líbilo. Kdyby se mi nenarodila dcera nám, a to bylo už druhé dítě, co jsem nemohl nechat ženu samotnou, tak bych prostě si tam lebedil. Napsal jsem tam svoji první knihu Obranu politiky po zkušenostech z tehdejší Velké Británie. No nic, já jsem žádná dramata neprožil. Já jsem nemusel být statečný. Já jsem byl popsaný už dávno předtím. Někteří lidé to měli těžší než já. Museli něco odpřisáhnout, odvolat. Tak já jsem to prožil asi v 6 nebo v 7 povoláních. Tak si vemte, já jsem byl zahradní dělník na Petříně, bydeli jsme na Malé Straně, já jsem šel ráno do práce, já jdu do lesa. Petřín je botanicky vzato les. Kdo to má? Já jsem šel ráno do lesa. Nahoře jsme oštěpávali růže. Budeme muset zase přestat a pokračovat příště. Zatím nashledanou. Nashledanou.